Ahoj, dneska nás čeká měsíční chvástačka za měsíc květen. Mám tady pro vás 7 knížek, z toho 4 už jste viděli a 3 jsou teda jako úplně nové, které jste ještě neviděli, aspoň teda ne u mě, takže asi se rovnou pustíme do toho. Ty první 4 jsou teda knížky z unboxingu, který jste už mohli vidět, a nebo jste ještě možná neviděli, tak vám ho dám dolů do toho takového boxíku, takže se na tom budete moc podívat. První tady mám teda Pád andělů od Susan E. Strašně mořská obálka. Další Noční cirkus od Erin Morgensternové. Taky hezká obálka a těším se na to. Víc info v tom unboxingu. Jsem roztříštěná od Tehery Mafii. A poslední je Archiv od Viktorie Švábové. Tyhle ty 4 knížky jste teda už mohli vidět v tom unboxingu. Asi se k něm moc vyjadřovat nebudu, protože když budete chtít nějak víc info, tak stačí kliknout, to uvidíte. Teď teda další 3 knížky, které tady mám. Jsou to knížky všechny z levných knih, protože prostě když jdete do levných knih, tak si vždycky něco odnesete. Mě teda tentokrát dělalo hodně velký problém neodnést si jenom 3. Teda odnes si jenom 3, nekoupit jich víc, takhle. Ale nakonec jsem se udržela, i když teda jako uvažuji, že se tam možná vrátím, protože určitě jste si všimli, jestli jste byli v levných knihách, tak teď tam mají takovouhle tu edici filmovou od Akademie. Takže tady teda jako vidíte tu jednu knížku, když už teda jako jsem vám ukázala, tak je to Jarmark marnosti. Tlustá, velice tlustá bychle. 700 stránek, ale těším se na to. Jinak teda v této edici vyšlo ještě, tady můžete vidět, co všechno ještě dalšího vyšlo, jestli se to zaostří. Hodně věcí od Shakespeara, nebo třeba paní Bovaryová, Oliver Twist, od Čapka tam byl, Hordubal, co tam ještě bylo, no teď nevím, ale fakt tam to bylo hodně a hlavně za nějakých 29 a 39 korun. Což jako ty bláho za knížku 30 korun ještě jako za klasiku. Tak nevím no, ale jako nestojí to tolik, ale já už prostě nemám místo. Já už tyhle ty knížky všechny, které vám tady ukazuju, tak už je do druhou řadu v knihovně, protože prostě nemám už to kam dát. Takže se budu muset trošku přerovnat tu knihovnu, nějak to tam jako líp uspořádat a nevím no. Já tady jako v té knihovně mám ještě dětské knížky, takže možná ty budu muset dát někam jakože úplně pryč a udělá se místo, takže teoreticky jako bych možná mohla koupit v těch levných knihách. Jako některý, no. No uvidím to ještě. Možná uvidíte v měsíční chvástačce za červen, že jsem neodolala, nakonec jsem si pořídila takovýhle z toho knížek. No snad ne. A nevím, kde bych to četla. Takže teda, Jarmark marnosti. Do téhle knížky jdu úplně prostě s otevřenou hlavou. Nějak ani jako moc nevím, o čem to je, ani to moc nechci vědět. Co jsem koukala na hodnocení, tak je to hodnocení dobře. Není to asi žádný úplně jako, já nevím, wow Harry Potter, že jo, to asi fakt ne, ale nemá to žádný špatný hodnocení, tak snad jako nebudu zklamaná, když je to teda 700 stránek, když už se do toho pustím, tak ráda bych jako se to užila, no. Takže teda to bylo to. Pak tady mám, to jsem byla úplně nadšená, když jsem si projížděla na internetu, co v levných knihách mají nového, tak když jsem to viděla, tak jsem pomalu začala ječet, protože jsou to dcery pana Darcyho od Elizabeth Astonové. Je to vlastně takové volné pokračování Pýchy a předsudků od Jane Austenový. Teď mi to vypadne. Od Jane Austenový. Nevím, no, jako napsala to jiná paní, takže samozřejmě nebude to prostě jako od Jane, ale taky je to hodnocení nejenom jakoby, nejen na databázi knih a tak, ale i na Book Depository a prostě všude jinde jako možně je to hodnocení dobře, takže jsem zvědavá. Myslím, že jsou ještě další 2 díly, tadyhle to je jak kdyby série, takže uvidím, jestli se mi bude líbit tohle ten první díl, tak asi půjdu do knihovny, potím se ty další a když ty se mi budou hodně líbit, tak si je koupím.
protože jsem trošku jako na Jane Austenovou a celkově na ty její příběhy tak jakože ulítla. A tohle je vlastně pokračování, tak asi možná... No uvidím, nechci přebíhat, takže to jsou CD pana Darcyho od Elizabeth Austenové. Jo, taky je to docela tlustá, má to, kolik to má stran? 400 stran, takže plánuju, že si přečtu, že si dám rereading Píchy a předsudku. A hned potom vlastně se pustím do tohohle a když tak do těch dalších dvou dílů. Ale kde to bude, to ještě nevím, to bude někdy asi až na konci prázdnin, nebo spíš možná až na podzim. Takže to bylo teda tohle. A poslední knížku tady mám, a to jsou Redleyovy Upíři od vedle od Meta Heiga. Nevím, no, prostě některý jména nejdu vyslovit. Je to vlastně, jak už název sám napovídá, knížka o upírech. Já jsem už zhruba tak nějak v půlce, jestli to můžete vidět tady tu záložku. Je to rychlé čtení. Fakt jako tam ty kapitoly jsou třeba stránku dvě, takže když máte chvilku čas, tak prostě přečtete pár kapitolek. Není to, že máte jednu kapitolu na 30 stran a prostě jako, když od toho odejdete, tak už najednou nevíte. Takže tady je dobrý, že fakt se to čte hodně rychle. A i ten příběh, jako není to nic náročného, takže je to takové odpočinkové čtení o upírech. Původně teda v plánu jsem měla, že budu číst, to už jsem taky říkala v minulém videu, že budu číst, co jsem to chtěla číst, Jean Eyreovou Na větrné hůrce, od Paula Coela, že si něco přečtu, Alefa, myslím, že jsem říkala, ale nevím, no, tomu jsem neodolala. Mně se docela líbí ta obálka, je to, jakože temné, jasně upíři, je tady ten červený důl, protože bydlí v sousedství, jakože upíři. Nevím, no, prostě jsem neodolala. Přišlo mi to jako rychlé čtení, takže jako proč ne, protože teď jsem četla, to můžete taky už vidět video, vlastně i článek recenze na obraz Doriana Gray, což docela náročná klasika pro mě, takže jsem si chtěla dát něco lehčího a nechtěla jsem se pouštět třeba do té Jane Eyreové, abych si jakoby z ní neskazila dojem, že ještě bych byla v filozofkách unavená z toho obrazu Doriana Gray, takže teď jsem si dala něco takhle lehčího a snad se pustím do té Jane Eyreové, no, uvidím. Takže teda těchto těch 7 knížek, když mi to tam povede, takže těchto těch 7 knížek, které mám nových a snad se do nich nějak jako rozumně pustím, uvidím. Takže určitě mi dolů do komentářů dejte odkaz na svoje video, měsíční chvástačku nebo na článek. Moc ráda se podívám, co jste kdy nakoupili, třeba na nějaký tip, co teď někde mají, já nevím, zlevněného, nebo prostě nějakou zajímavou knížku, i třeba když půjdu do knihovny, tak bych si půjčila a přečetla. Takže určitě moc ráda se podívám na vaše články nebo videa, tak je můžete rád dolů. Takže asi tak nějak všechno za měsíční chvástočku, za květem. Takže mějte se hezky, hezky čtěte. Ahoj.